Tady to známe už. Tady už to známe. Nebudu vám lhát, že to je, ale... S tím se dočista ztracenej. Počkej si... Olala. Olala. Here is the way. Hop. No to pose prdel. Kundo jedna. To víš, no. Kvalitní sluchátka, kamaráde. Nemá šanci. Tak, tohle by bylo, tohle polutujeme ještě. Co tady je, proč tady to dělo? Nevím. To je pro trapáky. Já už asi vím, na co tady je to dělo. A já ten bordel. Na ten bordel. Musím tady uklidit trošku. Tak, dobrý. A tady už snad bude... ta poslední chujovina, snad už škoda ještě dojdem tady tu kapitolu, protože ty vole. Ale hovno. Já jsem stále beast. Wow. Tyjo, proč je to tak zastraně podobný tady toto? Proč je to tak skurveně podobný, čete? Aha, karma je zdarma. To maintain perfect accuracy for a step call, whatever you need to. Dobrý moudro. K tomu, abyste zlepšili vaši přesnost, tak musíte střílet první. A říct, že... A trefíte cokoliv, tak řekni, můžete říct, že jste na to mířili, že jo? Zase jak přes kopírák, ty vole.
No pěkný. Tak jo. Tam už radši nejdu. A stejně to zase nestratíme. A tady to neznám ještě. Je to jistě velice krásné a příjemné. No vlastně znám, tady jsem byl taky, akorát z druhé strany. Ah, fuck. Tak to je průser. Počkej, mám nápad. Ale kurva. Bylo výživný. A ještě bude, ty vole. Kokoti tupí. Nice. Počkej, jest to chci zít. Užij si to. To by šlo. There is some style. Ok, a kam teď? Je nějaká cesta dál. Tady karma je zdarma. A tady jsou dveře, nice. To je krásné, ty vole. Není na to si pořádně zabloudit. Přece nemůžu se vracet zpátky, ne? No možná jo. Co tady bez tak naspawnovali nový za tu dobu? Za tu dobu, co já tady vlodím, jsem už bez tak naspawnovali nový. Počkej, semka mám jít?
Hoši, já jsem to tak strašně zmatený už. Tady jsem začínal. Tak kde je kurva problém? Já mám jít do té lanovky? A proč? OK. OK, den. To bylo hodně divný. Tohle byl hodně, hodně zamotaný level, ale kurevsky hodně zamotaný level. Až nepřirozeně zamotaný. Ty kokotko. Předposlední, dámy a páni. I'm content to kill right here. Oh. Oh la la. Tak tohle je pěkný. To je pěkný panoráma. Hlavně ať to není zase takovýhle bludiště. Jaku zabítým? Co to? Jakuzo, nazdar. To tak křiví ta zbraň jak hajzl. No, konečně. Počkej. Vydrž. Co to kurva je za hlas? Jsou bez tak nějak asi zmutovaní démoni. No, hodně divný. Prej jaku zabítým, důle. Tak pokračujeme v krásné jízdě asi. Jedeme dál, roztlačíme božská kola. Bez tak se tím něco kompenzovalo, jak říkáš, jak říkáš. Vypadá to je fakt jako cool. Co si budem? Ale tady v tom japonském Wolfensteinovi to vypadá fakt dost dobře. Tak pojď. A jedem. Running away! To jsou nějací démoni prostě, to mi jak nejde do hlavy. Počkej, počkej brácho. Na ferovku. Jak jedou komba ty vole borci. Jsem to myslel. Ne. Olala, chlapci. Olala, vás tady je. To nebyl rozumný nápad. Lul. Ti docela chytli bídu ode mě. Takový samuraj tady. Pěkná soška, moc. Mně se jako docela líbí tady ta čínská kultura. Čínská, japonská, ale já jako fakt mám docela bordel, co je čínský, co je japonský a tak. Ty vole. To je jo. Ještě další jakuza tady. Chlapci, okuste sílu pekelnou. To je trošku jinačí, co? Ty
Už je vás tady docela málo, člověče. Kurva, co to je? Jste se postrali v kyně, ne? Jste se trošku připosrali, jakože. Funguje to i na ně? No piči. Jsem rychlej clear. Oh fuck, fuck. Životy trošku. Moc pěkná práce, mistře Svete. Děkuji, děkuji, já vím. Cože, ještě? Jako já vás prcám, že? Dobrý. Našuli na trošku, ale v pohodě. Ano, tady máme totiž další tenhle ten symbol. Bo tenhle ten symbol, tenhle tu, tu pičovinu. Ke vstupu do těch dveří. Taska jde ta třetí ještě, že? Ještě potřebujeme červenáka. To bude asi na jedné tady z těch stran. Tady se nedá jít. Tady se nedá jít. Se nedá jít. Tady taky ne. Tady tady vedle někde. Pro těch zvuků. Když se tam dostanu, to už tam neukazujou, ty vole. Ne, tady to je. Už to slyším. To je tady, haha! Paráda. Vybrejnil jsem. Lucíku, seš tady, nebo jenom avkuješ, jak potřeba říct. Jestli to běží v pohodě, protože mi tady docela padou FPSka v tomhle tomu. Ale funkce shiftí do piči. V X-splitu. Nazdar, nazdar. No way. Good of you to join us. Give me the sword. I will let you live. Oh, nice try. You really expect to defeat me without the help of this Hoji? We can do this the easy way. Or we can do this. Oh, come now. A man like you deserves a little spectacle before he draws his last breath. You should take this act on the road, Zilla. Sure, I'm content to kill right here. No, potěž prdel. Aha, jsou nějakým. Jsou nějaké. Co to? OK, den.
Kam jsme se to do psí kundy dostali? No Wank is an island. Fakt. To je ostrov, jo? To docela mega lul. Každopádně... Vypadá to tady dobře, vypadá to tady dobře, co si budem? To mi připomíná Vermintide, tady toto zase pro změnu. Tady zamčínou. Ohni. Tak jo, jak se proto nahoru dostanem? Musíme nějak vrchem tady, ale tam to nepadlo, že by se dalo jít. A skripty, skripty. Jistě, že pane skripte. Ale kokot. Dost cool. Já vás zničím, vy hajzlové. Já vás tak strašně zabiju. Jen počkejte, vy hajzly. A toxic zóna. To je... Ne, hovno toxic. Ta správná zóna, olala. Do prdele. To byly nějaký fighty, čete. Nějaký hodně brutální fighty. Hej, krystaloš. Hele, o tomhle se nebudeme ani trošku bavit, protože to se jako nepovedlo, jo. To jako byl takovej spanilej skok, to má pola Volkra normálně, nebo spíš tleta Volkra. To jako... To je jako pšt. Tady to nejde projít, tady tak. Vlastně ona jediná cesta je tady. Kterou se můžeme vydat. OK. Potřebujeme zase tři kokotinky na otevření tam toho. A boj. O boj. Krása. Co tu máme dál? Jenom já a mé luty. Ho, vybrejnil. Tady jsem to rozjebal. Tady jedna chujovinka. No nazdar. Wow. Chlape. No, vidíš, jak to jde. Když se chce, tak jde všecko, co? Oh,
Wow, wow. Ale kokoti! Tady se to solidně rozjíždí. Aha, mi to nemůže ještě rozbít. Já musím ještě přebít tady tuhletu waveku. Nice! Tohle bylo hodně dobré. Tohle bylo jakože na úrovni, mistře svete. To je druhý zeleňák. Ještě jsem tady viděl červenáka někde. Ten byl tady. Je to tady projít? Jopa. Tady už je to hlídaný. To je zase nějaký kukuk z klanty, vole. Lul. To bylo docela jako lul. Je vidět, že ta hlava toho velkého kokota je fakt worf. Ta je jako docela napána, no. Tyk. Pojď mi. Dělo. Nice, to by bylo. Som vyčistil od bordelu. Posouváme se dál. Počkej, ten Whisper jde tam, ne? Ne, tady je zavřený, to je on, ne? Mám takový feeling. No jo, to je on. Vypadalo to tak snadně. Mohlo to být snadný. A bylo to totálně na kokotku. Teď ta hlava je tak totálně OP. No, běž spad. Tak, to by šlo. Vyčiští, no. To něco bude. Určitě to něco bude. Hm, tak ne, no. Nazdar, nazdar. Je zase tady ta píča, oh boy. No pojď. Pojď ty trosko. Blbeček jeden. Teďka je to brnkačka, když vím jak na něho. Ale říkám, že jsem se s ním párkrát nenasral tady s chlapcem. Hele, karma je zdarma? Ne, už není zdarma. Jo, počkej, to jsme zase tady jsem už byl. Já
Akorát jsem neměl tu možnost jít tady touhletou krásnou cestou. Která nás krásně dostane, doufám, odsuď. Počkej, rychle, hlava. Toto bude legendární, odpal. A kurva, co ti jebe? Toxicita stoupá, čete? Olala. Jděte do prdele, vy hovna. Hlava! Nice! Tak to jsme zahráli, čete, to jsme zahráli. To byl takovej clear. Ti vůbec netušili. Ti normálně vůbec netušili. To byl clear jak svině. A ta mrtka nám furt utíká. No tak ty jsi šel dementní. No. No to je ryb kombinace, ty vole. O kurva. To je ryb kombinace jak hajzl. Přijde to mezi náma, brácho. Nice. Brácho, nebraň se tomu, musí to přijít prostě. Pochop to. Nemůžeš se mnou rovnat. Olala. No, výborně. Na životy, děkuji. Počkej na mě, panenko. Ještě ne? A až teď. Se mi to bodlo mezi půlky.
finished. But Hoji's could not be undone. In his madness, he would see our world die. And have you sleep forevermore. Hoji exploited my lust for power. For this, I can blame no one but myself. And now Enra offers me a way to get rid of these memories. A shameful solution for a warrior. But it will help restore you. And that is all that matters. Dámy a páni, a jdeme do finále. Jdeme do finále. Oje. Že zdá se, že Hoji je největší zrádce tam v tom jejich světě. Hoji to tam pěkně vofejkoval. Pojďme, co se to vyvrbí. I wish I knew how to quit you. Přál bych se, aby jsem věděl, jak tě opustit. See if there's anybody home. Find a way to Hoji's laboratory. Že tady někde je Hoji's laborka, jo? Ty krávo. Je trošku jináčí architektura tady, jakože čete. Koukejte na to. Je trošku jak ta jedna oblast Dark Souls 3. Jak jsou tam ti gargoylové a je tam ten obr. Sitting. No idea. I seem to have holes in my memory. Did you tell me your name? It's Lo Wei. I'm looking for Hoji. Hoji? I haven't heard that name in a long time. He was banished. He's back. It's complicated. I don't participate in my family's melodramas anymore. But I can show you the way to his workshop and perhaps you can find some scenery that's a bit more stimulating. All right then. Let's head out. Head out. Nice. Sorry. Reflex. I used to be an asshole. Yes, I can empathize. Tak jsme se tak nějak zhodli na tom, že jsme ezhouli. Nicméně. Frér nám ukáže cestu do Hoji's laborky. To je právě ten Zin. Olala. Ty krávo, to je brutální. Tak tohle je hodně epický.
Každopádně, tady to je jeden z Asians. A tvrdí, že ho nejde zabít. Tak je asi potrestaný tak, že má oddělený tělo od hlavy, že jo. A tady je pan Hoji. Think I came for you. Of course you did. What's going on? Where's Enra? On the mountain beside my fair sister. Do you have the note that Zilla got? Zilla still has the last piece. Then you should go. Find Zilla. I can't fight him without you. You don't need to fight anyone anymore. Give him your sword. What's wrong with you, Hoji? A great deal. My deeds set this world on its dangerous path. Now it is up to me to right it. So if you'll excuse me, I have much work. Excuse you? Fuck that. Get your ass down here. We're leaving. This isn't over. I'm afraid you're mistaken. Still, if you're going to hang around, I could use your help with this. I find it cathartic. Perhaps you will also. Takže Hoji se na nás vystral. Cože? On tvrdí, že všechno musí napravit, že tady dal ten svět přinesl prostě strašně moc sraček a prostě potřebuje to napravit. A nám tvrdí, aby jsme vzdali náš meč panovi Zilovi. Kurva, Hoji, co ti to jebe? To je krásné. Hoji, ty jsi normálně slaboch, ty vole. Já si myslím, že to je totálně BDS borec, který prostě má totálně v píči, ale on je... Ježiši. Ještě další nástroje. Isn't that convenient? Ještě ten jeden diamant tady někde byl, nebo co to bylo? Jo, Messerschmitt. Once you finish whatever this is, we're going after Zilla. I know what I did. And I need to get rid of it and start anew, beginning with you. For the servant to bark at the task set before him. I have learned my place. After the blood drops, I will no longer know you. Go, for your own protection. So this is how you handle your problems? The big eraser? Our deaths are laid upon us at birth. Fuck that! You poison your sister and condemn your world. That's shitty! But forgetting won't make any of it right. If I follow your path, my world will die. Help me with Zilla. We'll find a way to wake your sister and stop Enra for good. How? Oh,
we're going to start having detailed action plans now? I may go down, but I won't go down on Enra's terms. Brother is a dick. Here. You want this? I wish I knew how to quit you. Your word, Lo Wang. Stopping Zilla is just a mean plan. I need to save her and the realm. Fine. But we need to go back. Now. Step outside. You have enough chi? I had some stashed in. Let's go. Wow. Takže dámy a páni, co se teďka stalo? Hoji zpytoval svědomí, byl mu líto toho, co udělal, on vlastně otrávil svou sestru a prostě jakoby ten jeho svět šel do záhuby. A teďka se chtěl tak nějak vzdát všeho a odevzdat vlastně své vzpomínky do toho dalšího Whisperera. Nicméně díky tomu by z nás na všechno zapomněl, že jo. Ale vlastně nezabil by toho, že jo. My jsme nezískali meč od Zily a neporazili toho Enru, nebo jak se jmenuje, prostě toho bratra od Hojiho. Takže teďka jdem do nich, já si myslím, že teďka bude vyvrcholení, dámy a páni. Teďka bude totální camshotting. Oh yeah, já se na to těším.